Takže přeji opět hezký den. Máme tu další programek na zhodnocení našich těžce vydělaných financí. Je to neuvěřitelný až 7% denní úrok. Takže obdržíme link od svého sponzora, na který klikneme nebo si ho skopírujeme do adresního řádku prohlížeči. Objevíme se tedy na této stránce. Takže klikneme na registraci. Zde tedy uvidíte jméno svého sponzora a začneme vyplňovat. Takže celé jméno, zase bez háčku, bez čárek, všechno. Vaši adresu, doporučuji zadávat trvalou adresu, kterou máte v občance. Takže e-mail, znovu e-mail, tady si napíšete své username, heslo podruhé, tady máte kód, vlastně zadáte kód k výběru, musí to být 6místné číslo. Kód znovu a PIN, který je třeba, pokud budete kontaktovat support. Stačí 4místné číslo. A když si najdete na ty vykřičníčky, tak vám to vždycky vše ukáže, co tam máte kde napsat. Takže zde je klasika. Royalty 7 podporuje 4 platební peněženky, takže AlertPay, zadáváte e-mail, který máte veden na AlertPay. Pokud máte Perfect Money, na Liberty Reserve zadáváte vlastně číslo účtu u Liberty Reserve, takže to začíná vždycky účkem, pak máte číslo a u Solid Trust Pay zadáváte vlastně vaše username na platební peněžence. Takže to by byla registrace, zakliknete podmínky a potvrdíte. Na e-mail vám potom přijdou, mám za to, že 2 e-maily, že vás vítají ve společnosti, ale snad ani nemusíte potvrzovat verifikační link v e-mailu, můžete se okamžitě přihlásit. Takže já se teď přihlásím, zde zadáváte vlastně potom přihlašovací údaje, username a heslo a potvrdíte. Takže teď se nacházíme v hlavním back office Royalty 7. Zde máte přehled o účtu, takže vaše username, kdy jste se registroval, a poslední přihlášení vaše do systému. Zde budete mít potom, až provedete vklad, bude se vám tady vlastně načítat částky u určitých peněženek, z kterých potom uděláte vklad, to si vysvětlíme v dalším menu. Tady to se přiznám, jsem ještě celkem nepochopil, jsem ještě nepročítal, zkusíme na to kliknout, to udělá. Ano, jasně, takže tady potom můžeme vlastně, nás to přesměruje okamžitě na investici, takže chceme vložit vlastně finance na zhodnocení. Takže já se vrátím na ten účet. No, takže určitě to znamená to, že až 7 vkladů můžete provést
vlastně najednou jakoby. Takže půjdeme na tlačítko investice. Zde tedy máme buď na výběr z externího zdroje, to znamená, že vložíme prostředky vlastně z určitých peněženek, kterou máme aktivovanou a registrovanou. Pokud přepneme později, až budeme mít už nějaké peníze vložené v systému, ty nám budou pracovat, tak můžeme vlastně reinvestovat tyto částky, takže klikneme na tlačítko interní. A zde vlastně budete mít potom částku, kterou můžete, tady vlastně budete mít totální reinvestici, kterou můžete vlastně znovu vložit. Takže začínáme určitě tím externím zdrojem, kde si vybereme příslušnou peněženku, z které chceme vložit. To se nám takhle zafajfkuje, když si ji vybereme. Tady zadáme částku, minimální částka je $25. Takže zadáme například 50. Potvrdíme. Teď tady mám vlastně ten 7% denní plán na 30 dnů. Totální investice $50. Máte pokračovat. Vás to klasicky přesměruje na určitou internetovou peněženku, kde se přihlásíte, potvrdíte vklad a tím je to hotové. Takže já se teď vrátím. Zde potom v menu tlačítko k výběru. Minimální částka k výběru jsou $2. Opět si vyberete, na který účet to chcete poslat. Dáte confirm, potvrdíte a tím to je odesláno. Zde budete mít statistiku svých vkladů, výběrů a tak dále. Tady máte potom ještě podmenu různé, takže investice, vlastně statistiky členů, který jste přivedli do systému, pokud vložili nějaké peníze, uvidíte to všude ve výpisu a statistika výběrů. Takže tady to tlačítko afiliát, tady vlastně vidíte celkový počet členů, které jste přivedli do systému. Zde máte reklamní banery, které si můžete umístit zase na své webové stránky, které si rozkliknete. Banner se vám ukáže, takže tento je nejmenší, to je trošku větší, a tak dále. Tak a poslední tlačítko, editace profilů. Zde si tedy můžete zadat vlastně své údaje, co už se týče jména, hesla, e-mailů a všech kódů a údaje k platebním peněženkám. Takže zadáte a potvrdíte. Tak zde vlastně nahoře se můžeme podívat na úvodní stranu, kde máme mnoho informací, doporučuji přečíst, vypadá to opravdu slibně. Jsem i sám překvapen. Takže chce si to opravdu pročíst, zase není to tolik času, vy to hned to máte přeloženo, přečteno. Tady vlastně máte ty investiční plány, jaké jsou, takže buď je na 7%,
na 30 dní, anebo 110% na 7 dní. Takže tady máte veškerý údaje, jaké jsou minimální vklady, jaké maximální. Vidíte, že je to od $25, výběry již od $2, bez limitu, reinvestice ano, u obou. Tady máte vlastně to zhodnocení totální za 30 dní, takže 154, za 7 dní 110. Tento plán vlastně je 7denní, takže kalendářní, takže sobota, neděle. Tento 30denní pracuje 5 dní v týdnu, to znamená pracovní dny. Takže pročíst a myslím, že na tom nebude nic nepochopení. Dále, pokud přivedete členy do systému, získáváte vlastně z jejich vkladů 5% provizi. Tady máte položku o ochraně systému, takže si taky můžete pročíst nejčastější otázky. To určitě si přečtěte. Tak, důležitá věc. Podpora systému, takže pokud budete mít dotaz na společnost, vyberete, čeho se dotaz týká, napíšete zprávu, pošlete a zde se vrátíte do účtu. Takže to by bylo asi tak všechno zatím a těším se zase někdy na slyšenou.